Takže to je ta knížka, se jmenuje Trosečníci z Komburgu a je to knížka od našeho spisovatele, cestovatele a dobrodruha. Už druhá, kterou, nebo třetí respektive, kterou recenzuju. A ten spisovatel se jmenuje František Běhounek. Knížka je vlastně taková Robinsonáda. Na začátku se seznamujeme s lodí, která pluje, to právě ta loď, podle níž se celý děj jmenuje, ten Komburg, a z něj jsou právě ti trosečníci. Oni během plavby kolem světa, kdy je tam několik plavčíků, jsou tam kadeti a jsou tam také normální námořníci, tak se mají snažit zmapovat moře, pobřeží, vlastně jeho dno a podobně. No a při jednom takovém mapování, kdy najednou jim začne být zvláštní, že moře vlastně se zdvíhá, dno se zdvíhá a blíží se stále více a více k lodi, tak dojde k nějakému podmořskému zemětřesení, loď je převržena a v podstatě všichni, kromě třech hrdinů, utonou. Jedním hrdinou je Petr, to je vlastně mladý plavčík, 15-letý, který původem pochází z Čech, pak je tam jeden námořník starší, 45-letý asi, a je tam jeden kadet, 21-letý. No a oni na záchranné jole plují vstříc svému zachránění, ale nevědí zatím, v jakém duchu to zachránění bude probíhat. Nakonec se dostanou během vlastně bouře, kdy si vypráví své zážitky z předchozího života, tak se dostanou na ostrov, kde Petr si nejprve připadá, že je tam sám, protože jeho dva společníci zřejmě během té bouře a zkroskotání té joly se vyplavili někde jinde a on téměř zahyne vlastně v takovém bahně zvláštním. Naštěstí oni ho zachrání a zjistí, že vlastně ten ostrov je vyzvednuté dno, to znamená, že došlo k nějaké sopečné činnosti a dno prostě vystoupilo nad hladinu moře a oni tam vlastně zůstali. Tudíž na tom ostrově není žádná vegetace, ani žádné živočichy tam nemohou najít. Pouze při cestě tam najdou vlastně jedno jezero, které je na vrchní části toho ostrova. Je to vlastně pozůstatek toho moře, když se to zvedalo, tak tam zůstal. A v domnění, že tam vlastně našli rybu, která ovšem byla leklá, ale že to nevadí, tak se do ní pustí a zjistí, že ta ryba se vlastně otrávila nějakými plyny sopečnými a je nepoživatelná. Ale přesto se jim v tom jezeře podaří nalézt velké množství řas a nějakých takových rostlin, které rostou na dně moře. Některé ty rostliny zjistí, že jsou poživatelné a z některých, že se dá vyrobit například lano a některé, že teoreticky budou použít místo větví jako hůl a podobně, protože jsou velice pevné. Takže nazbírají, co je v jejich silách a vydávají se dál. Oni vlastně nemají téměř nic, mají kousek provázku, mají jeden nůž a oblečení, které mají na sobě, jinak všechno ostatní jim vlastně během té bouře se utopilo. I Petrovi jeho nůž, který si koupil, se utopil, takže vlastně dohromady mají pouze jeden. Sirky nemají, mají dvoje hodinky, jedny náramkové, jedny na řetízku, ale oboje jsou rozbité, protože se vlastně nasákli tou slanou vodou a ta je rozbila. Takže to je prozatím veškerý majetek, který naši hrdinové mají. Takže dál se toho moc nedělo, stále zkoumáme ostrov, zjišťujeme, co se na ostrově nachází a nenachází. On, spisovatel, se docela soustředil na nějakou mořskou flóru, která tady je i latinsky pojmenovaná v takových dovědcích. A dostáváme se do okamžiku, kdy Petr, ten nejmladší z nich, nalíčil nějaké udičky z kostí na ryby a přespávali zde noc. Neměli se zatím kam schovat, pouze na některých místech jim připadalo, že je poměrně hodně teplá země, to znamená, tam ještě probíhal nějaký ten sopečná záležitost. A i to je tam poměrně slušně vysvětlováno. Nakonec se ubírá naše parta hrdinů dál a Petr se od nich oddělí a najde sám za sebe jeskyně. Je to vlastně takový tunel, který zřejmě vznikl na mořském dně a samozřejmě byl vynesen nahoru. Je to tunel ve skalách a když tam odsaď odchází, tak se dostane do takové úzké soutěsky, kde potom omdlí a oni ho tam najdou na poslední chvíli a zjistí, že tam jsou nějaké výpady ze země a ty způsobily jeho omdlení.
Když se dostávají k moři, tak stále častěji vidí nějaké, jak oni předpokládají, kytovce, kteří se pohybují blízko u břehu. Takže ač na velice pustém ostrově, naši trosečníci se stále lépe a lépe zřizují a taky se dovybavují určitými věcmi, které na přežití potřebují. Shodou okolností zahlídli v moři souboj keporkaka a mečouna, který toho keporkaka velice těžce zranil, ale sám si také ulomil ten meč, který má vepředu ta ryba, prodloužený z tvrdý horní red nebo dáseň. A oni tedy potom následně nalezli mrtvého toho keporkaka. Takže z něj použili maso samozřejmě, maso nasušili, kůži si nechali, kostice, kosti a tak dále, tuk. A všechno si to skladovali vlastně u té svojí jeskyně. Dokonce se jim tam podařilo nalézt i ten zlomený meč toho mečouna. Další vybavení, které získali, bylo z obsidiánového skla. Vlastně štípáním získali jakési primitivní nože a přiděláním na stvol silný získali takový jakýsi primitivní nástroj. Opravili jedny hodinky a ačkoliv se Petr stále pokoušel prosadit svými znalostmi knih o Robinsonovi a o dalších těchto stroskotancích, tak zatím se stále nechytal, protože buď k těm jednotlivým postupům, které z těch knih znal, neměli prostředky, a nebo byly ty postupy zbytečné, ale mám pocit, že časem na jeho slova dojde. Maso z ryby a zároveň z raků, které lovili, a to se jim už dařilo, vlastně v zátoce, tak si ohřívali buď v horké vodě, která vyvěrala z té bezpečné činnosti, anebo v ještě teplejším bahně, kam vlastně ponořili to maso, ono se vlastně uvnitř uvařilo a oni ho potom požívali. Také ze silných stvolů, které našli v zálivu těch řas, tak vytvořili jakýsi signalizační sloup, který umístili na nejvyšším bodě, aby případně kolem projíždějící loď nějakým způsobem mohla vidět, že na tom ostrově jsou trosečníci. No a také už se setkali s prvním živočichem, který se na ostrov dostal, a to byl albatros, který přiletěl a ukradl jim nějaké rybí maso, ovšem u něho měli velké množství. Spali v té jeskyni, tam si to maso také přenesli, aby ho chránili před takovými nálety. A v té jeskyni bylo i teplo, protože ona byla vlastně částečně toho sopečného původu, takže podlahu a spol ještě měla zahřátou tou činností. Takže našim hrdinům se podařilo zapálit oheň. A to sice pomocí draka, kterého vytvořili z různých stonků těch řas, a blán, které udělali z usušených střev toho keporkaka. A toho draka vyslali do nebe na vlastně do takového elektrického podnebí, což se domnívali, že by mohlo pomoci. Samozřejmě, že se to podařilo, ačkoliv nechápu, jak mohli z řas udělat více než 1,5 km dlouhé lano, na nímž toho draka vypouštěli, no každopádně zapálili oheň. Drak se jim potom utrhl a letěl pryč. Petr se vydal toho draka chytit a ztratil se. Zůstal přes noc mimo na pláži, dá se říct, a tam se setkal vlastně s mroži, s velkým hejnem nebo stádem mrožů, a strachy před nimi on uprchl na takové skalisko, kde vlezl do, myslel si, jeskyně, kde se pokoušel najít útočiště, ale tam objevil 5 lidských lebek. On tedy strachy vyběhl ven, přespal někde jinde, ráno se mu podařilo dostat se do jeskyně ke svým přátelům a tam jim tohle všechno vyprávěl. Oni se potom vydali podívat se, jestli skutečně tam byly ty mroži, to podle stop zjistili, že ano, a stejně tak šli dál do té jeskyně, kde nakonec poznali, že se nejedná o jeskyni, ale o starou 300 let loď, která byla samozřejmě potopená na dně a tou sopečnou činností se i s tím jejich ostrovem zdvihla nahoru a zůstala teďka vlastně nad hladinou moře. Těch 5 lebek, že byly zřejmě otroci, protože kolem jejich kostí nalezly strouchní bělé řetězy, a pokoušeli se tam také
když si uvědomili, že se vlastně jednalo o pirátskou loď, tak se pokoušeli najít nějaké drahokamy zlata. A to se jim zatím nepodařilo. Vrátili se, pohřbili tedy ty kostry a vrátili se zpátky do své jeskyně. Oni měli ten oheň udržovali a v tom ohni pálili vlastně ten tuk z toho keporkaka a kosti a všechno možné. Vyrobili si takové provizorní lampy s konopem, kde vlastně pálili to sádlo, ten tuk a udržovali to v té jeskyni stále, aby jim ten oheň nevyhasl. Potom se rozhodli, že si musí vystavět vlastně v té jeskyni kamna. Takže se vydali po ostrově schánět nějaké ploché desky, které by mohli použít nahoru místo tálků. A dostali se do jedné takové úžlabiny, kde zjistili, že se tam nachází kromě kamenů a všeho možného také poměrně velká žíla smolince. Smolinec byl kámen, který se v té době používal pro léčbu rakoviny, protože samozřejmě byl radioaktivní, používal se i při nějakých výzkumech, takže byl velice, velice ceněný, byl o hodně dražší, než bylo zlato. Takže si uvědomili, že kdyby se do budoucna dostali do civilizace, tak by se mohli potom vrátit. Ostrov by byl vlastně jakoby jejich majetkem, protože oni objevili a oni by mohli zbohatnout právě na těžbě tohoto smolince. Když se vrátili zpátky do jeskyně, postavili kamna, už měli zase trošku pohodlnější život, ale jedné noci došlo k zemětřesení. Oni vyběhli z jeskyně, aby se jim něco nestalo. No a když potom se vrátili, když všechno utichlo, tak v jeskyni přespali a ráno vyšli ven a zjistili, že jejich ostrov se poměrně změnil. Ne, že by snad zanikl, ale něco se zvýšilo, něco se snížilo. Ten jejich záliv se více propojil s mořem, ostrůvky, které byly okolo, zanikly. No a oni zjistili, že v tom zálivu plavou tuňáci. Tuňák je obrovská ryba, má velice dobré maso, má, říká se, až 9 druhů masa. Takže se pokusili o lov na tohoto tuňáka. Ten se jim samozřejmě podařil. Podařil se jim, nevím jak, opět na lano vytvořené z řas a háček vytvořený z rybích kostí ulovili 4-metrového, 100-kilového tuňáka. Vytahli ho ven a měli vlastně zajištěno na blížící se zimu nějaké to maso. Oni už předtím chytali menší masa, makrely, menší ryby, teda makrely a podobně, ty si udili a chystali se samozřejmě, aby měli zásoby na přežití té zimy. A druhého dne, když vlastně toho tuňáka zpracovali a zůstala tam pouze část jeho kostry, tak zjistili, že na toho kostrou se pohybují rackové. Takže to byl první takový kontakt se životem, který měli, ten křik těch racků a ten pohyb, který oni viděli, byl pro ně poměrně velice inspirující a měli velkou radost, že na ostrově žije také už něco jiného než pouze oni. Takže naši hrdinové zde na ostrově, který pojmenovali, už jsem to buď říkal, nebo to říkám teďka, rádiový ostrov, tak také se stavili vysílačku. To už je vyloženě ze sféry sci-fi. Vysílačku opět vytvořili z jakýchsi stonků řas, kousku řetízku z hodinek, opět vypustili draka, který jímal vzdušnou elektriku, a odvysílali několikrát za sebou SOS. Potom ovšem došlo k výbuchu sopky, která v podstatě zanesla jejich jezero Pemzou a podobným bordelem. A co ale bylo zase kladný, tak zde nalezli už hnízdící racky, takže použili jejich vajíčka. Jednoho dne se objevila v zátoce pětice mužů. Naši trosečníci byli překvapeni, muže oslovili a dozvěděli se, že se jedná o jakousi patagonskou loď, která údajně převážela snad šicí stroje a že měla během bouře utrpěla škody, takže přistává a ty škody zde bude opravovat. Nepanovalo ovšem žádné velké nadšení ze strany námořníků, a žádná velká touha vzít naše trosečníky na palubu, což bylo zvláštní a vyvolalo to mezi nimi takovou zvláštní atmosféru. Přesto námořníci také objevili vrak té lodi staré, která tam byla vlastně vyzvednuta ze dna moře.
a společně všichni tu loď prozkoumali a zjistili, že v ní teda skutečně žádné zlato není, ale byl tam jeden ten námořník přepaden něčím, co nevěděli, co to je. No a když tu loď potom násilím vyhodili do povětří, tak zjistili, že se jednalo o velkou chobotnici, která tam byla v té lodi vlastně schovaná a tam lovila. Námořníci potom často jezdívali ke své lodi a zpátky na břeh a naši tři trosečníci se vrátili zpátky do své jeskyně. Byla to taková zvláštní atmosféra tam, která nakonec vyústila v okamžiku, kdy v noci už začali naši trosečníci držet stráž z obavy před tím, o co se vlastně jedná. A v okamžiku, kdy držel stráž Petr, tak zjistil, že všichni námořníci jsou na lodi, urychleně naložili bedny a chtějí odplout. On tam vlastně do té lodi se schoval jako černý pasažér a oni ho ale bohužel objevili. V okamžiku, kdy byl objeven, tak se na jeho stranu přidal jeden z místních námořníků a vznikla jakási spoura na lodi, kdy proti sobě začaly ty dvě skupiny bojovat, střílely proti sobě, až nakonec se v blízkosti této plachetnice, která plula, objevil nějaký bojová loď, nějaký, jak bych to nazval, prostě loď z děly. Zjistili, co se na lodi děje, posádku vlastně přemohli a bohužel ten námořník, který Petrovi pomáhal, byl při té potyčce také zabit. Petr vyprávěl, o co se jedná, co se vlastně stalo a tam ti námořníci zjistili, že na této lodi nebyly převáženy šicí stroje, byly zde převáženy zbraně pro nějakou chuntu, která měla udělat nějaký vojenský převrat, takže to jim bylo zabaveno, námořníci samozřejmě i kteří nepadli, byli pochytáni a loď připlula na ostrov, kde vyzvedla naše dva zbývající námořníky. Tady na té lodi ti piráti vlastně dokonce i už získali nějaký ten smolinec, o kterém se dozvěděli, no ale samozřejmě to nebylo nic platné. Takže tak to končí tady ta knížka. Ona je hodně protkaná takovýma informacema z fyziky, z elektroniky, z chemie. Já samozřejmě nejsem odborný, takže vůbec nevím, jestli to je pravdivý, nebo jestli to jsou takový mylný fikce. Většinou to teda pravdivý je ten prazáklad, ale to, co vlastně použili na tu výrobu, je samozřejmě v ten daný okamžik nesmyslný a takhle by to nešlo. Oni se dozvěděli, že i ten remorker, nebo co to bylo, nakonec zaslechl to jejich volání SOS asi 500 km vzdálené, což samozřejmě je úplně mimo realitu. Jinak je to docela čtivý, je tam hodně popisovaná ta v úvozovkách příroda, má to byla neživá příroda toho ostrova, ale ty kameny, nerosty, minerály, řasy, zátoky, zálivy, takže to se dá i číst tak jakoby rychlejc, že se to nemusí úplně vychutnávat každý to slovo, takže ta knížka se dá přečíst. On ten František Běhounek tuhle tu knížku psal na základě nějaké skutečně ztracené lodi, která v té době skutečně zmizela a nikdo ji nikdy nenašel. Takže on vlastně vytvořil takovou fikci toho, jak asi ti trosečníci z té ztracené lodi dopadli. Takže tady ta knížka je jedna z dalších knížek o trosečnících a taky se tam mluví o švýcarském Robinsonovi, mluví se tam o Robinsonu, Crusoe, mluví se tam o Teoplném ostrově a to všechno dohromady vytvořilo tady ten svět, tady toho rádiového ostrova.